A znám psychopati. A jsem tady s mistrem, prezidentem, jebačem, mý fanpage stránky, kdy čekáme na Freeze, já nechceme, Freeze Cut a... Devetrix, ne? Jo, jsme tady na nádraží, ale oni už jdou, pičo, ale vy si to taky ale vy si to taky natáčíte, chlapi, musíme ho všichni natáčet. Nazdar. Ale ty jsi ten Freeze Cool? Jsem já. Nebo jak ty říkaj? Freeze Cool. Čemu my se známe, ale čau. My si tady všichni natáčíme. Jsi ještě pohled, tak jsme rozmátili tu káru. A to je jebáč, ale prezidentní fanpage stránky. Lidi, bez něj bych neuměl vůbec nic, protože já jsem úplně retardovaný. Jinak si generuju views. No. Ale kde ten majsteros? Máme někde venku. Jdeme ještě majsteros. Ale jo, to je vtipný, ne? Tak se natáčíme tady všichni, vole, my se... Vole, to tady je normálně! Jinak jsem si vzal pracovní plášť, jo, tak se vám to nevadí, vole. Vole, je... Majsteros! Ty vole, Majsteros, pojď sem! Pičo, co to máš? Zdar, Majsteros, co to máš na ruce, blázne? A na co to máš? Já nevím, já nikam mám, já jsem na to zapomněl. Vole, to jsi nemusel nic kupovat. Hele, tady to je jebáš, prezidentní fanpage stránky. Jo, Majsteros, jo. Jinak, hele, tohle jsou slavní youtuberi, to znamená, že a, jakoby no. Mají položenské. Hele, mají položenské a nic nedělají. Chtěl bys to taky? Já mám jednu, to mě... Hele, lidi teda, hele, Denny, já normálně jedu na telefon, sleduju to a jedu se stupkou, já jedu Reels 3, bez 3, bez 3. Koukám, právě. Takže my se budeme přemysťovat a záhy uvidíte, kurva, kam. Lidi, moment, jde to? Lidi, takže, skútr, vole, tak Freeze Cut, vole, něco vám ukáže, pičo, ukáž to. Není možný, tady jsou nějaký kluci, oni zabavili koloběžku. Ty vole, jak... A hovno, ale já nemám střih, bohužel. Lidi, takže jste to neviděli. Pojď ti vole, já se tě povede. Pičo! Chlapáci, co na to říkáte? Moment, vole, počkej si ho, želej. Znáte tady toho člověka? Jo. Kdo to je? A tohle? A tamhle ty v autě, hele, kdo tam je? Znáte je? Majsneros. A vzadu je takový blondiák, on rozbíjí auto se mnou. Vole, jak to znáte, lidi? Ty vole, tak jako sledujte, vole, budete ve videu, chcete to? Jo. Už tam stejně budete, vole, hele, takže jebej. Jebej. Jak se jmenujete? Já jsem Šimon, ale tady Michal. Šimon Matouš, dobrý. Michal. No, to je jedno, vole, hele, tak jdejte se, jebejte, vole. To je prostě petelice, jedeme, vole, lidi, vole, hele. Já furt natáčím, jo. Jak jsi vás poznali? Chápete to, ale lidi? Ona mě točila dva prý. Nemůžeš něco na kolobežce? Říkám, pojď sem. A ty něco děláš, že to tak umíš takové otočky? Já jsem na tom jezdil dřív. Vole. Proto jsem frýsku. No, aha, dobrý. Takže samozřejmě jsem ze stopky vyjel, jebači, co si o tom myslíš? Budeme to napojovat ty videa? Nebudeme. Ale lidi, mělo to být takový záznam, takže to bude teď druhý díl. Už jsme tady, normálně máme připravený ten žrací, dáme žrací. Majsnere, budeš žrát? Zkusím to. Tamhle to je Freeze Cool, ne tut. Jednou, Danny, vole, já nevím, pičo, ale a tady budeme nemají žrát, jo. Jinak sleduju tady tu kameru. To mrdám do píči, protože, vole, Fety mě řekl, vole, ať si koupím takovouhle, sledujte to, pičo. To je nějaká profi kamera. A půjdeme na stream, jo. Na ten žrací. OK. Super, tak zatím, kámo, čus. Co bych vás před streamem oběsil? Jo, protože se mnou volá, nedá pozor. Já to nemůžu. Hele, tak počkej, jdeme na to. Počkej, kde se dává play, lidi? Umíte to někdo? To máš začít pravou, vole. Jebači, pojď tam dát play, pičo, vole, já jsem z toho vyjel, z toho videa, na to jebu, vole. Ale takže mám tady párečky, jo, fakt budeme žrát. Lidi už tady... Ty jsi šel vybrat věci na stream a no. To nejméně potřebný na ten stream repráky, jsou z toho ty nejlepší. No, a to mě řekl Dáda. Co já mám dělat, kámo, vole? Když mě řekne Dáda, který řekl, že je mistr guru, vole, počítačů, já vím hovno, tak... Ale je to v pohodě ten zvuk, mě to jde fakt dobře. Jo, to, Denny to šel zkontrolovat do ložnice, protože bude spát tady vedle normálně, tam má pokojíček. Co si myslíš o tom pokojíčku? Ale super, jak nečekali jsme, že budeme spát někde na zahradě, víš co? Jako, no, tak... víš co, váží pak obě si také zakopu. Bylo otázka, majster, jak se vede, jako spolu na rozdíl. Jo, zatím to jde, no. Pak to bude na YouTube. Na prvním teda za ženou, já teď dám stopping lidi, takže jinak dneska jsem trošku jakoby psychopatický. Takže lidi, my tady streamujeme a bohužel nemáme nastavený ty, vole, dolary, jo, takže jdu volat a ještě žereme, mají furt, vole, žrací, vole, stream a jdu zavolat Fetimu, kurva, drá.